Přes modrou čáru to nebylo. Sparta teď bude mít jen spartanské fanoušky na to faní. Je 10 minut skoro, takže zaokrouhlení, takže ještě velká šance pro Spartu. Není muž Lásek se mu nějak... Nechalke Sová toto útočného pásma. Teď hlavně Brno takovej docela malejcí, hodně velký cíl, ubrání to. Kempný, ale bohužel mu propadl kotouč. Tak by tak do minuty a půl by mohl dát gól Spartaně i do 3 minut, do 4. A poté 2 minuty tam jsem odval golmana a dát z toho góla na 3-3. Takže vidíme, tam snížení na 1-3 a na 1 je to reálné. No, obrovská šance teď. Podání. Sobotka, no! Sparťani tam budou dovážet ty puky, nebo spíš nahazovat, nebo lépe ještě řečeno střílet ty puky na branku, jak když kupujete banány, tak tady máte peníze, tady. Takhle bych to asi přirovnal, no ale teď Kometa nesmí dát gól. Kdyby Kometa dala gól, je rozhodnuto. No samozřejmě stačí dát ještě gól tak do 3 minut. Poté by ještě bylo možné odvolat golmana a rozhodnout. Ale tomu může zabránit jako flek a nezabraňuje. Je to spořená. A nakonec se hraje dál, tak předrušení nebylo, to jsem se docela lek.